Tak zase budeme dneska vařit, dneska si uděláme takovou jednodušší věc, taky ne moc drahou a budou to špekové knedlíky se zelím. Tak jdeme na to, tady mám peku. Kterou takhle nakrájím na kostičky. Takový ne příliš, ani ne příliš malý, ani ne příliš velký, takový akorát. No, tu nakrájenou větku si dám takhle na plech a už mám puštěnou troubu a tam to tak jako lehonce vysuším, lehonce jakoby něco mezi opečením a vysušením. Takže takhle si to zatím připravím. Takže ještě tadyhle ty dva kousky. Tak. Tak šup s tím na plech. A v zápětí šup s tím do trouby. Troubu už mám puštěnou na takových těch 150 stupňů a no a musí se to hlídat, ono se to rádo připaluje. No a teď si nakrájím cibulku, kousek slaniny, na jemné kostičky. Hop. Smeká se to. Tak. Tak asi na takový kostičky, no. Tak ještě ten poslední. Máme nakrájenou špek. No a teď je to, buď máte anglickou slaninu, nebo máte uzený maso nějaký, třeba uzený bulček. Takže zase se nakrájí na nějaký takový přátelský kostičky. Tak, takhle. Ještě ten poslední kousek. No, připravím si pánev a pojedeme dál. Takže podívám se na ty. No, hezky se to dělá, ale to je málo. No, teď si dám na pánev jenom malý kousíček sádla. Ještě tam přidám takhle slaninku. No a nechám to celý hezky rozpustit. Skoro moc rychle, tak trošku ubereme. Takhle to bude stačit. Hezky to nechám rozpustit. No, to tam to hezky voní, no. Voní to tak hezky jako slanina, no. Slanina má svoje kouzlo. Teď tam přidám tu cibulku. A zase to nechám teďka do takového lehonce, světlonce rýžova na tom tu cibulku opět. Tak, takhle hezky se nám to dělá pomaloučku, ale to je ještě málo, ještě to nemá ani náznak té růžové barvy, takže ještě chviličku. Takhle už je to ono, no a teď tam přidám to uzený maso, já mám teda anglickou slaninu, ale v podstatě obojí je správně. No, lehonce to přisolím. Myslím, že tam můžu dát i trošku pepře. No a zase nechám lehonce
ještě orestovat. No vidíte, a takhle už to bude stačit, je to krásně opečený a ono je tam poměrně dost toho tuku. Takže ten přebytečný tuk takhle trošičku takhle sleju, aby to zase nebylo v těch knedlíkách tak úplně mastný. A tenhle ten tuk potom použiju, protože navrch si uděláme takovou cibulku opečenou nebo zasmaženou a tenhle ten tuk na to použiju. Tak, to je zatím pro tuto chvíli všechno. Tak se na to takhle kouknu, no to je ono. To je ono, takhle už to nechám. Vypnu troubu. No a budeme pomalečku pokračovat. Zatím si to sem takhle odložím. Trošku to zamíchám, aby to bylo rovnoměrný, tak to bude dobrý. Tak, teď tady mám 2 vajíčka a mám tady připravenou mísu. Takže vyklepnu vajíčka. Tak, přidám tam mléko. Tak, asi takhle. Potom ty poměry samozřejmě tam budete přesně mít. Takhle to rozmíchám, přidám mouku. Ještě maloučko. No, teď to takhle všechno odložím a musím začít rukama. Přidám tam ty tu housku. No a všechno to maso. No a můžeme to zkusit vařičkou, ale ono to nepůjde, takže tam prostě budeme muset stejně vletět rukou. Tak, takhle se to taková zkouška, teď to takhle osolím ještě, opepřím, dám tam trošku květu, aby to nevonilo moc, tak, no a budeme míchat. No, prostě to nejde takhle, ono by to šlo, ale špatně. Takže ruka je základní nástroj. Takhle hezky se to promíchá, aby jsme z toho mohli vymačkat ty knedlíky a budeme je vařit takových 10 až 12 minut. Teď z toho budu dělat takhle takový knedlíky, kde se to musí hezky umačknout. Takhle si je předpřipravím. Oni se navařejí, takže možná trošičku menší. A takhle je dobrý si namočit ruku do vody, ono se vám to nebude tolik lepit. Ale umačknout pěkně se to musí. No a ještě jeden knedlíček tady mám. Tak, a už to máme připravený. A dám vařit vodu. Takže takhle tady mám připravenou vodu, dal jsem ji vařit. Takhle to lehonce osolím. No a musím počkat, až se to začne vařit. Tak už se to vaří, takže si
Asi to bude muset udělat dvakrát, najednou se mi to tam nevejde. Oni se hodně navařejí, takže 10 minut to budeme takhle vařit, trošičku tomu uberu. Tak, a je to. Tak, se na to podíváme. Nevidíte, kejvíčky krásný, tak je takhle vydáme. Ops. Ops. A ještě je propíchám vidličkou, aby z nich ta přebytečná pára utekla. Tak, to bude dobrý. No a dám tam tu druhou dávku. A jdeme dál. No, druhá várka je hotová, takže ji taky vyndám. Zase to trošku propíchám. Tak, přikryju to folii, aby mi to tak nevystydlo, a ještě si uděláme cibulku, kterou to bude mastit. Takže tady mám ten zbytek, co jsem si dal stranou. Co jsme slili z toho uzeného masa. Tady přidám kousek sádla. Nakrájím si cibulku, tentokrát takhle na půl kolečka. Výborně. No a tady na tom sádlo, až se rozpustí do ruk, že ho smažím. Je to rozpuštěný, tak tam dám tu cibulku. No a je to jako vždycky, začneme smažit. A takhle hezky se nám to dělá, ale to je ještě málo, takže ještě chvíličku. Tak já myslím, že takhle už to bude stačit, protože ono to má jistou setrvačnost a ještě se to dodělá. Ještě si tam takhle nasypu trošku petrželky, aby jsme to měli hezký, takhle to strčím dozadu. A to je zatím všechno. No a ještě si k tomu, k těm knedlíkům si ještě uděláme kysaný zelí. Takže tady mám kysaný zelí, vymačkávaný, co to půjde, tu šťávu. Dám si to takhle na stůl, to jsem vymačkal proto, aby mi to neteklo po stole. No a takhle na takový menší kousky to překrájím, zase aby to necintalo po krávatě nebo po fousech. Tak. Dám to takhle do kastrolku. To je omyl, to jsem zapomněl vypnout. Tak to takhle ještě propláchnu. Chybička se vloudila, no, ale nic tomu nevadí. Tak tady opláchnu i tu kartu od toho zelí, vezmu si cedník. Takhle to odsedím. Protože tyhle kysaný zelí většinou bývají hodně kyselý a mnohdy i hodně slaný.
takže se to musí trošku propláchnout. No, já myslím, že takhle už to bude dobrý. No a dám to vařit. Tak, teď už je to správně, aby se to hřálo. Teď si ještě nakrájím kousek cibulky na zelí. Myslím, že takhle půlka bude stačit. Tak zase, aby jsme to neměli moc mastný, tak tam dáme jenom kousíček sádla. No. Do toho hodím tu cibulku. A tentokrát ji nechám opravdu jenom lehonce spěnit. Tak, ještě musím počkat chvíličku, až se to rozehřeje. Tak, do toho zelí ještě přidám malučko kmínu. Tak, už je tam. Tak budeme vařit. No a teď tady mám tu cibulku. A do toho, aby se to zelí jenom lehonce svázalo, tak si myslím, že takhle stačí půl lžičky mouky. Tak, to bude stačit, jenom z toho udělám takovou výšku. Vypnu to a čekám, až se uvaří zelí. Tak, zelí se vařilo tentokrát opravdu hodně dlouho. No, ale už to dobrý. Takže ho takhle odsedím. Tak, trošku vody tam může zůstat. Teď si to takhle odhrábnu. Tadyhle tu vodu, co mi tam zůstala, tak dotýhám křížku. Přidám tam takhle jednu žíci a takhle ještě jednu žíci cukru. No a budu míchat. Takhle to hezky promíchám. No a teď to ochutnám a uvidíme. Trošičku to přisolím. Ještě trošku cukru. No a pomaloučku se budeme chystat servírovat. A tak ještě to jednou ochutnám. No, trošičku octa tam takhle přidám. No a jdeme servírovat. Tadyhle máme jeden knedlík. Takhle si ho překrojím. Tak ještě druhý knedlík. Taky překrojím, no mohl bych jich tam dát víc, ale takhle to zatím stačí. Tak, teď tam dám to kyselý zelí takhle. Ještě trošku. Takhle musí žíci. Mám tady cibulku. Takhle to dám hezky na ty knedlíky. No, takhle nějak by to mohlo vypadat. Já to trošku srovnám. Ať vám chutná.